Dneska musíme utéct z této zvláštní vesnice, která je obklopená prokletou hydrobrinovou lávou. Pojede se nám to anebo ne? Ono se to nezdá, řeknete si jasně, dáte si bloky tady jednoduše ven, ale bohužel tady tuhle vesnici střeží mutantní skeletoni dokola, takže to nebude jenom tak. Jdeme na to. Zdravíme všechny, vraz na pevnost a dneska jsem tu opět společně s Frodem. Jo. A jak jste viděli, my dneska musíme utéct z této vesnice a je to naprosto šílené, protože oni nejen, že jsou prostě jakoby okolo vesnice, ti skeletoni, wow. Ale oni jsou dokonce i tady ve vesnici. Někteří jsou i vevnitř, jako to by se dalo bacha. No, jako. Bohužel máme takové pravidlo, že se nesmíme ani podkopat, protože bychom prohráli. Ta země je tam ve spodu podminovaná, je tam láva, je tam void, je tam particles. Dívej, on tady fakt kouká už přes okno. A pokud mi nevěříte, tak vám to milé rád ukážu. Nevěříte mi? Dobře, ukážu vám to. Dívejte se na to, dámy a pánové, jo? Vytěžím tady tenhle blok a podívejte se, co je dole. A? Víte to? Úplně v pytli tady toto, takže ano, jo, nesmíme kopat je. Pod sebe. Jo, takže to úplně v pytli. Že horší je, dívej, co tam máme za sousedy venku. Úplně žebráka. No jo, teď vidím. Au. O, on se nějak, on mě nějak střelil přes to, přes okno. No právě mě taky střelil přes to. O, oni tady utočili na naše vesničana, hej, tak to úplně v pytli normálně. No tady civilisty jako trošku atakuje, to se mi nelíbí vůbec. Aha, mě taky ne. Já nevím, jak je můžeme porazit vůbec, tam jsou prostě ti skeletoni okolo. Já nevím, jako taky, já bych asi zkusil najít někde jako nějaké o, jídlo, tady byla nějaká ovečka, se asi spadla o lávu, nebo jo, tak, jo, co? Ty jsem viděl, no, teď aha. Jsem chtěl volno. Jsem chtěl říct, že se teda stane to právě v pohodě, a tam zrovna někdo zmizel. Já jsem si to všiml. On se někam ukryl. Za mnou byla, je za tebou, je za tebou. Ne, jde za mnou, jde za mnou, co? No byla za mnou. Takže mě zabilo, ale tebe ne, jako to on, oni se občas ukryvají, ty potvoráci, no tam je třeba, vidím, že tam je nějaké. Já se jdu tady, jsem hned za to budíš tak, teda chci nějakou, něco a, najít, jako jo tady dobrého. Je, jo tady jsi to myslel, ty kráso, on má nějaký jedový šíp, nebo co to je, tak to je úplně, oh, v pytli. Au, tady jsem můžel. Ty kráso, Frodo, tak co budeme dělat, to je naprosto no, v pytli. No jako jsem se měl od někud ven, jako nejlíp asi. No, ale zkusme to rushnout, já nevím, jak to udělat. Yep. No, asi nemáme na výběr, můžeme to zkusit jako. Vidím tam venku nějaké nepěkné sousedy, no. Hele, no, vytěžil jako. Bych tady nějaké dřevo a doufám, že to nebude hořet. Je, právě, to musíme vzít nějaké, až máme jako čím bojovat, jako s rukou asi to nepůjde. No, ono vypadá, že tato vesnice je nějaká prostě speciální, oproti jiným vesnicím. Jednak hlavně tím starým vzhledem, jo, protože... Tak to je cool aspoň, máme tady jinak crafting, jo, už je tady. Mám 16, tak víš co, těch 16 mi asi stačí a půjdeme na jednu stranu, musíme někde zdrhnout. Hele, tu je třeba nějaká lava, tak tudy by to mohlo jít úplně... Chytře. A oh, on mě někde šutnul. Odkud? Odkud? Dobře, tak já jdu zpátky dovnitř, Já tady žiju. Dobré, žiju. Ne, ale já jsem měl nějaké věci, já chci. Já jsem tu měl u sebe bloky, kde je mám? Tam je někde, by se měli válet. A ty jsi mě zebral? Já jsem mě nesal právě. Ty vado, mě to tady střílí. Od někud, odkud? A, ah, aha, odsud. Žebrák jeden, blbej. Tu máš do kostí. Nějakou zabít. Oh. Au, já taky. Ona šutí i přes to. Hej, počkej, tak to má... Jo, tady, ty mi to sebral, ty jsi žalevul. Fakt? Aha, ne? jo. On hoří. Tady ten skelet jo nějak. Já jsem teď v kostele nějakém. Počkej, tak ty vado. Doufám, že by to nezhořilo. Tady dneska budeme umírat docela dost často. Dneska budeme asi můžete mě, schválně no, napočítat, kolikrát jsme tady dneska umřeli nebo umřeme. Protože to bude něco neskutečného. Tam naštěstí umírají. Já ulava zas. A. Dneska budeme umírat asi extrém, jak tak vidím, no, jako no. Bude extrém. Počkej, a. Okay, já tady zkusím rychle do... Ne, au. Ty vado. To bych chtěl nějak, je tady strašně moc, ale tak. Au. O. Ty kráso, odkud střelil? On to má střelil snad přes... Jo, jau, já tady furt umírám, ale že extrémně. Jo, tady je jeden blok dolů můžu. Tady ještě naštěstí farma, tam ještě není žádný void. Tak tady by to mohlo jít v pohodě. Já zkusím jít ne, rychle. Ne. Zástvý. Běž pryč. Ne. Ne. Ty mu tam, tady nějaký skleto nějak. Hele, poberu tady hlinu. A rychle zálezu. Au. Já rychle musím zalézt do kovárny. Počkej, tam takže... Hele, tady bych mohl zebrat nějaké tady dřevo ze stěny. Snažím se, mám svůj meč, No počkej, tu ne, že tady by byly skeletony, to je aj Enderman mutantní, ty krásu, oh, ne, a jo, ne, on, viděl, já jsem na něj moc koukal, on se mě pustil. Já jsem je tež viděl právě. Ježda, tak to je úplný horor tady toto dneska, ah jo. Au, ty skeletony jsou strašně silní, jako to je fakt jako extrém. Oh, ty, to je hrozné. No venku je ten skeleton, počkej, já tady zaberu blok, zadělám to. Dělám si vlastně to dřevo, mám teda 9, jo. Mám 9 bloků a jde po mě Enderman. Au, on furt čeká. Ale dívej na to Endermana, on je úplně blázen, hej. Ježišmarja, Endermana, vypadni. Jo, ty skeletony jsou strašně OP, kámo, tam čoři, že úplně extrém. Jak tam čoři ty bloky, čum na něj, na žebráka. Oni to tam úplně rozkrájí, oni se, že? Oni fajtí spolu, hele. Oni, to je dobře, to oni dobře. Fajtí spolu, to je dobré. Tak to je top, to je boží, normálně, on aspoň nejde po mě. To se nám hodí. Znáš to pořekadlo, když se dva bojou, třetí se směje? Tak to platí i tady.
Ne, tu je skeleton, tam je no, skeleton, tam je skeleton. Ne, já jsem otrávený a umřel jsem. Myslíte si, dámy a pánové, že se odsud sakra nějak dostaneme dneska, protože já mám trošku pocit a bojím se, že já ne. Já si teď myslím, že asi ne, jako to bude fakt jako extrém. Jo, abyste si neříkali, tady tohle, když se tady spadnu, tak mě to samozřejmě zabije, jo. To ne, že by mě portlo někam do endu a najednou čau, jo. Přejeme jako si nějak. To vás prostě killne, jo. Dámy a pánové, ukážu vám, že to fakt funguje, jo. Vyhodím tady tyhle dřeva, až mi to fakt zabije, jo. Takže 3, 2, 1, teď. Takže jo, mám tady teda ty dvě kostky dřeva. To je extrémně hrozné. A nemůžeme tam bohužel utéct. Počkej, tak teďka jsou tady, tak tady má to půjde. A tak. Hop sem. Tu je strašně moc lávy. Tu je strašně moc lávy. Do kovárny, rychle. Ale dobrý, nejsem tam. Zhrneme si, jaké máme možnosti. Nemůžeme se podkopat. Všude okolo jsou mutantní skeletoni, kterým ale vadí láva, což je fajn. Nicméně i přesto je to náročné jak psí pes. Počkej, a co studna? Že tam je voda. Hej, tam je voda. Voda, můžeme se tam dostat možná i. No, jenže všude dokola stánk bude vlastně ten portál, no. No, jako jo, počkej, já jsem teďko v kovárně a bude tam možná železo, počkej, já to No počkej, my se nemůžeme podkopat, ale co když na boku? Hej, a oni z Dornos nevycraftíme nějak, třeba někde, v Česce není tu někde? To by bylo úplně top, hej, tohle se nedá. Oni z Dornos najdí. Není tu nic právě. Ne, najdí, hej, hledej, já jsem neprošli všechny baráky. Počkej, já říkal jsi teda, že v kovárně nic není, jo? No protože v kovárně ne, naštěstí. No, tady taky nic. A, umřel jsem, no. A počkej, a byl jsi teda v tom kostele nějak, nebo... No já jsem byl nahoře, já jsem to vždycky vzpomněl právě. Počkej, takže byl jsi... No jako nic se tam neviděl právě, jako tam nic nebylo. Byl jsi tam v kostele, jakoby dole, jo? A nebylo tam nic. Dole tam jako tam se byl taky, ale jako nějak se a tam... byl se spodělat třeba do druhého patra, nebo jsi seděl jenom tam dole? No já jsem právě, že byl jenom dole a nějak úplně nahoře, ale nějak prostě jako ne právě. Takže dobře, odsasovník to, tak počkej. O, jsem se dostal do kostela? No jasně, teď dole nic není, počkej, ať mě nezabije. Dobré. A oni fakt umírají v lávě, to je úplně super, takže Frodo, chvíle překvapení. Modli se, tu něco je, nebo se co nedostaneme nikdy, hej. Ha, no, ty seš ale voltuje česká. Fire resistance, celý balík fire resistancí. Ochu, tak to bychom mohli zvládnout. Bychom mohli jako, au. Zkusíme to, hele. Jo. Ho, tak. Enjoy. A jo, fakt, že jo, tady je jako mám rezistenci, ale nevím, mi to pomůže, hej, upřímně. Jako jo, zkusím se tady ponořit. Mám to na 6 minut to mám, jo. Ale oni tady do mě střílejí tady dole, když jsem potom v té lávě. Po mě taky. Počkej, já jsem si tam vzal fire resistenci a zkouším to nějakým způsobem vidět, že jasně, máme fire resistenci, ale to nám nezajistí, jestli prostě se tam dostane nebo ne, že? Ukáž? Když jsi kde, ty jsi v celávě? Aha, zkouším se. Tak to je v pytli, no. Ale aspoň víme, že tam, je fire resistance, že jsme vyplitali všechno, nebo to prostě už nezískáme, víš? Právě, po mě tady střílej furt, extrém. A taky se dostat k tomu, kostelu je teď docela lidský výkon. Je, protože z toho kostela teď se dostat. Počkej, takže tu má, takhle, proběhnu tady okolo tady tohle, tady takhle. Přes kovárnu to vezmu, nevezmu. Počkej, tak já to vezmu teďka doleva, tady, tak jo, tu je vado, jsem se buglil ve dveřích, tak, jo, tady jsou stromy, tady moc nemůžou, aha. Hele, vem to, hej, vpravo je také čisto strašně. Počkej, jsem tam, hej, moment, a... Jo, dobré. Počkej, nahoře ještě dálná čestka, ještě tu neviditelnost, hej. Tak počkej, tak to zkombinujeme, zkusíme to, třeba nás netrefí. Neviditelnost, já nevím, jestli to bude fungovat, ale zkusíme to, ale fire resistance a neviditelnost, počkej. Teď se nevidíme, jo? Dobrý, teď ne. Já nevím, jestli to bude fungovat nebo ne, ale těžko říct, hele. Nevidí nás, samenku. Ne, mě trefujou. Mě ne? Počkej, já jsem udělal věci. Jo, nesmíš v ruce žádnou věc asi. Už po mě teď střílej, ale. Mám v ruce. Hej, ale netrefujou se tolik, hej. Ne, právě akorát, že ne. No, my se půjdu tady do lávy. Já tež půjdu do lávy. Počkej, tam je nějaký skeleton, hej, odsud zdrhneme, mě se to podaří. Mě zabili. Hej, oni ti, co nás už viděli, tak o nás ví, ale ti, co nás neviděli, tak o nás neví v té nevitelnosti, takže já uteču. Já zkusím jít někde doprava, tam je málo těch právě, já to zkusím rychle rašnout, rychle. Hele, já jdu tam, vlastně taková, utíkám jim z vesnice, ty krása tam, já pánové, to jste nečekali, že dneska utečeme ne. Za pomocí lávy, že? To tady to natahuje úplně ten sviňák, on to střílí po tobě. Oni fakt ale nejdou po mně, hej, oni fakt nejdou po mně. Počkej, tak já se nechci prozradit. Tak počkej, já to tady takhle vytěžím. Tady tenhle blok a... Už asi co zdrhnout, jo, Frodiáku, já mám co uteču. Ty si utek nebo ještě ne? Počkej, utek jsem, ale nemůžu se radovat. Počkej, něco teču nade mnou ještě. Tyjo, ty kráso, tak to je úplně v pytli. Dámy a pánové, doufám, že se mi odsud podaří zdrhnout. No jde furt po mě extrém. Hej, když zdrhnu, dostanu kreativ bod a tím bude dohraná hra. Ty vím, že nevím, jak daleko musím jakoby zdrhnout, že, abych vyhrál. Však jsem utekl, ty kráso, dámy a pánové, já jsem utekl z vesnice.
A teď... Jsi utekl, já aha, ještě ne? A teďka na tohle mapě bych měl dostat kreativ. Možná to tím, že ještě furt hořím asi, no. Tak počkej, já skočím tam do té vody, opláchnu se a... Ne. Budu mít to, ne? Budu mít kreativ mod hezky, skočíme. Jump! Jo, doufám, že jo. A fakt, že jo, dámy a pánové, mám kreativ mod, ha. Takže Froďáku. Bože, já tady furt umírám. Já ti pomůžu, hej, ty jsi ale noob, tyjo, ty jsi to nezvládl. Pojď mi tady nahoře. Víš co? Já ti dám Ender Pearly a zkusíme si utočit pomocí Ender Pearly, jo? Já jsem tady na tom kostele nahoře. Moment, já teda vypiju milk bucket, abys mě teda viděl. Jako mohl bych ti pomoct, že jo, brutálně, že bych je porazil, že bych tě jako vymlátil. Že mohl bys, no, jako to. Ale já bych chtěl vidět, jestli bys se dostal třeba za pomoc Ender Pearl z té vesnice nebo ne. Takže. Jo, to bych dostal, ne. Kdybychom řešili, kdo z nás je prostě lepší vítěz, byl bych to já samozřejmě, ale hele, či to až easy, hochu, počkej. Pozor, Frodo, tady máš, to je noob. Ale on je tady hned. Tak já ho zhodím, hej. Tak, ale ti trošku pomůžu. Tak, jak jsem rozstřelil na všechny, dívej se, jo? Když ho úplně zničíš, tak on se úplně rozpadne na kosti, hele. dívej, žebráci jedni, to je pomsta, ty vado, žebráci plestiví, haha. Co tady ty ještě skeletoné, tady máte dodržky, tak jo hele Frodo, jo. Ukáž nám, jestli bys se zostu dostal nebo ne, máš Ender Pearly? Nemám právě, mi nehodí, já jsem umřel. No, tady máš ty Ender Pearly, prosím tě. A dívej, prosím tě, jak se dostanu hned ven, no, ukáž. Já to radši tam. Aha, ukáž? Tak. Dobrý, sovinko. No, jenže to není ještě výhra, ještě nemáš furt kreativ mod a jsou tady ještě mutanti, tak zkus to. Jako Ender Pearla, o, on tě fakt střílí, hej. Ježiš, ty seš takový noob, kámo. Však ty jsi byl venku, on tě šutnul odsud prostě tenhle nubák. Tady pojď tento. Po mně tady je extrém. Já jsem našel Ender Pearly další, nic se tady volí na zemi, takže dobrý. Jsem ti tam hodil dvoje, víš, takže kde seš? Tady teďkom dole a snažím se rychle někde portnout. No, Berika pryč. Hoď to, pojď. A, ukáž? Dobrý. Ještě tady jsou další. Na tebou jsou, uteč, no. To zvládneš, pojď hoci pernu někam, rychle. Hoď to rychle někam, no jasné. Tak, Frodiáku. Ne, pojď dál, tak nebudeš mít kreativ. Ještě musím dál, ještě tam vidím další. Ano, ještě musíš dál, hele Frodo, pojď, hoď to tam, ano, hoď to tam úplně do dálky. Nemůžu, mě by to zabilo už právě. Aha, ale nejdou po tobě, tak se nezabij hlavně. Pojď ještě dál, když přijdeš tuhle řeku, tak teoreticky, počkej, tady by někde by měl být ten, jo, tady by měl někde ten Chunk, moment, jak to tady je, Chunky, No, hej, tady kde jsem já, kde seš, hele Frodo? Tady plavu v té vodě. Tady musíš dojít, hej. Tady, vidíš mě ve vzduchu, tady jak jsem? Jo, vidím tě tam. Tak tady musíš příteli dojít, tady, jak je vlastně tady tenhle místo, hele. Tak pojď. Ježím, tam extremisticky. Už seš blízko, což to už nemůžeš snad, ne? Takový noob snad nejsi. Pojď. Snad ne. Yes. Dobrý, už mám kreativ. Yes, výborně, ty Frodo, tak jsme to vyhráli, vyhráš tuhle mapu, ty krásu. Dámy a pánové, tohle stále nečekali, že? Mocí lávy a neviditelnosti zdrhneme tady přes tady tyhle vesnici. Tohle bylo ale fakt luxusní videjko jak něco a celkově tady tohle byla zábava sranda. Yes, byla to sranda, jako si jsme tyjo, umírali, ale jsme to, nevadí. Parádička. Tyjo, tak za tohle nám fakt dejte odběr a like, to si fakt zasloužíme a mějte se hezky, tyjo. Tak jo, zatím tedy ahoj! Ahoj! Pravdu, já tě zabiju kreativu, jo? Jo, ukáž. Godsword, to je prostě pet top, hej.